Takže další nůž z dílny od Chrise Riva. Green Beret. Naprosto fantastická kudla, já už jsem ho představoval. Tohle je ale verze z oceli CPM4V, což je prášková ocel. No, to je tady i takhle zaškrtnutý. Tvrdost vlastně uvádí 59-60 Rockwella, tady den výroby a rok. Oni vlastně ještě v té době teda vyráběli CPM S35VN, ale teď už je tam ocel MagnaCut a nejsem si úplně zcela jistý, jestli i to 4Včko ještě. Tady takhle příbalové letáky, tady ohledně skladování, čištění, broušení a tak. Tady je vlastně sídlo firmy. Samolepka. Nevím, jestli to budu někde lepit. Tak možná uvidím, jak se znám, tak asi jo. Jinak, co k noži dodat? Něco jako rozdílného oproti tamtomu, tak je celohladký. To ostří, jak je vlastně již tady uvedený, tak broušení nějakých 18-20 stupňů jakože na stranu. Ocel CPM4V, vlastně nástrojová, no, prášková ocel, ale není to vyloženě nerezovka, ale co třeba i já oceňuji, takhle tu tvrdost do kolem těch 59-60 Rockwella, tak 100% mě to bude líp držet ostří. Už pak jsem se o tom přesvědčil, ta S35 mi přišla taková měkčí, ale ono zase takhle pro ty vojáky to asi nějakou tu logiku má. Aby ten nůž byl opravdu hodně, hodně houževnatý, dal se nabrousit de facto na kameni z řeky. Tohleto 4Včko, potažmo třeba i s 3Včkem, tak jsou to ocely, které jsou vlastně navržený pro opravdu jako extrémní odolnost, otěru vzdornost, odolnost vůči abrazi, dobrýho držení hran a v podstatě, aby ten nůž opravdu měl perfektní odolnost v lomu, v ohybu, vyštípnutí ostří a tak dál. Ono těch informacích i bližších samozřejmě, než tady takhle uvádím, je na internetu víc. V oblasti střenek je odlehčený. Střenky, což je třeba zajímavý a je to určitě i fajn, jsou podlepený s tím, že jsou takhle sešroubovaný. Z materiálu Micarta je to ten Black Canvas. Jo. A jsou tam trošičku změny tady v tom vyřezávání, takhle pro tu ergonomii i tady takhle tahleta drážka nebo takový žlábek. I čepel je malinko víc protažená. Tady ten jakoby spear point falešnej. A nevím, jak mě to zaostří. Trošku dál, co jsem si všiml. Jinak na výbrusu se nic nezměnilo. Dílka taky ne, ani jakoby takhle tvar po obvodu. Parakor k tomu už byl. Zpracování opravdu fantastický, to jako klobouk dolů. I tady koukám, že je nějaký, jo, tady takhle zabroušení dorovna. Opravdu jako trouhám si tvrdit, ne jedinečnej, ale asi suverénně opravdu jeden fakt z nejlepších nožů asi pro vojáky nebo celkově pro boj a tak pro nějaké přežívání a takhle. Někomu setkal jsem se i s těmi názory, nemusí sedět pak tvar ty rukojetí. Jo, že to je takový situovaný fakt až moc jako s takovým trošičku agresivnějším vedením ty ruky.
Spíš jako troufal bych si tvrdit, že ten nůž je opravdu navržený fakt dle zkušeností a potřeb pro ty vojáky a fakt jako pro ty profesionály. Pak třeba i samozřejmě v rámci použití rukavic pro využití maximálního jako počtu opěrných bodů v té ergonomii, jistotu úchopu, pak i na ten reverzní úchop. Povrchovka. Je to nějaká ta, já teďka úplně přesně nevím, ten gunkote nebo cerakote, něco přesně mezi tím, nebo nějaká taková alternativa, taková jakoby si lehce keramická vrstva, teď mě to úplně vypadlo, ten název. Řekl bych, je to zase trošičku inovace, něco jiného oproti těm starším verzím, co tak na to koukám, na ten mat a na tu strukturu. Tady podpis na vrhář Harsey, tady vlastně výroba a ocel CPM 4V. On tento návrhář vlastně spolupracuje s firmou, pak i s firmou Spartan, už jsem o tom asi taky možná mluvil, třeba model Harsey Defenza, což jsou všechno takhle, mně přijde koncipovaný nože s touhletou jako jeho asi typizací na tyhle ty ergonomie rukojetí, tohle z toho vybroušení a vytvarování takhle jakoby v uvozovkách do takový jakože hrušky i ty záštity. Čepele jsou si jako taky takový podobný. Ono i samozřejmě jako pro ten účinek ta kombinace toho sečně bodného tvaru si myslím, že je určitě na místě. Tady to falešný ostří, ono není jako úplně falešný, není tam vyloženě břit, ale asi jako v případě potřeby by to samozřejmě šlo doostřit docela hned. Ale už jako takhle to tam prostě má ten účel zcela jasný. Takže asi takhle, jinak ty parametry, už má něco kolem 30 cm, 17 čepel, už jsem to vlastně i zmiňoval na tom předchozím videu. Tam je to de facto stejný, foutangová konstrukce, pouzdro, vlastně tady už takhle přímo vlastně Reef Knives, to držím obráceně. Nějaké ty jakoby typu toho Spec Ops, on to přímo Chris Reef nedělá, že oni to jsou takovýhle ty univerzální pouzdra de facto. Co je nutno zmínit, ta čepel v tom úplně extrémně dobře nedrží. To bohužel. Podobný pak se dávaly i na nože Buse, nebo já jsem to v tom aspoň měl. Je to vlastně pro nože 7, 8 do 9 palců vlastně čepel. Vyloženě takticky ryze koncipovaný na mole systémy, všelijaký i upnutí na opasek, paracord tady, jo, i od batohu po vestu normálně na opasek a tak